Koncept Aftri, dobrý večer. Pane město, můžeme na veřejnost a vůbec pustit, ale. Ale můžeme, no. Ale jo. A vo fabriku na pozval. Nejmenuj, nejmenuj, v jednom nejmenovaném ostravském fabrikovém klubu. A pozval na víkend a jsme si povedali, že... Jsme se společensky unavili. A povedali jsme si, že do pol roka bude Fresh Boys. Jako se budeme volat? Fresh Boys, pičo, ne? Lebo jemu se líbila moje muzika, mě se líbila jeho. A přijeli jsme z fabriku domů a řekneme, tak mohli bychom udělat takový duel, takový československý. Jak se bude jmenovat? Tak jsem se na nás podíval, jak jsem viděl, jak jsme tak pěkně naladění společensky, říkám, ty bylo Fresh Boys, to bylo luxusní. Takže to byl pravý opak, samozřejmě vypadali jako úplně trosky. No a od té doby, a už jsme se dál o tom nebavili a on pak udělal nějakou akci první a já vidím, koukám na plakát a vidím Fresh Boys, on to použil, říkám, ty brďo. Tak jo, asi jo. A už to zůstalo. Z prdele úplně, byla to sranda, jedno jediné jméno padlo a to je tohle. Naškatulkoval někde. Ale je to okolo progy, okolo něčo toho. Viac menej, no, okolo toho progresiv sa to ťahá, ale... Moje krev trošku temnější, takový progresiv, temnější. Nic moc sladkého, uhlazeného, takové. Vynikajúce, ja sa sem strašne rád vracám, ako je najlepšie. Jo. Bernárem pro mňa začalo pokračovanie tady krása úplne. No, Bernár bol luxusný. Přátelské prostredí úplne. Aj tu sa cítim, jak na chate, úplne super.